Máme u mikrofonu Salima Hebouse. Sali, dneska s Kolínem porážka 0-3. Porušili jsme v sérii domácích vítězných zápasů, ale dneska to byl těžký soupeř. No, tak Kolín potvrdil to, co předcházelo, a předvedl tady výborný výkon na našem hřišti a myslím si, že zaslouženě nevyhrál, protože dominoval skoro ve všech činnostech. My jsme se vyrovnali s nima akorát v té bojovnosti a snažili jsme se v tom nasazení. No, samozřejmě museli jsme hrát, myslím si, že kluci hráli svoji podlahu, to, co mohli, protože myslím si, že i k tomu přispěli, k tomu dobrý úrovni to utkání. Myslím si, že to bylo dobrý divizní utkání. Samozřejmě se smutným koncem, no, pro nás. No. Tam bylo škoda, že dneska jsme potřebovali trošku víc štěstí. No. Kdyby tam Ivoš trefil s dobřem na bránu, tak by to asi bylo zajímavý. No. Bohužel už naštěstí jsme si vybrali v jiných utkáních, ale říkám, soupeř velmi kvalitní a podle mě vyhrál zaslouženě. Tahle situace byla možná pro nás klíčová, bylo to za stavu 0-1, po 10-minutovém zámku trefil Ivo Flax břevno, šel o kousek níž, tak to bylo 1-1, bylo to ještě dramatický. Už nám v té době chyběl taky Dan Urban, což bylo určitě pro nás komplikace. No, tak ty komplikací máme teďko víc, ale tak to se nás dělá, tak ty týmy v těch divizích jsou na tom v zásadě všichni stejně, no, tak my samozřejmě máme trošku užší kádr a trošku se to jako začalo na nás kupit, no, teď se to završilo tím Danem, ale tak o tom, o jednom hráči to není, že hraje to 11 hráčů a já kluky musím pochválit, protože kam šli, bojovali, makali na doraz a tam to utkání se lámalo, no, ta 10-minutovka, kdy jsme zmáčkli, tak to zasloužilo vyrovnání, no, dostali jsme krásný gol, byl fakt nádherná branka, musím říct, že Kolín zaslouženě ved 1-0, ale pak v zásadě nějaký extra šance neměla. Myslím, že se to odehrávalo mezi vápnama. Pak vlastně skoro největší šance paradoxně byla to ta šance toho Ivoše. No. Já jsem klukům poděkoval i za to, že jsme prohráli. Kluci, mladí dorostenci dostali nějakou šanci, tak aby nazbírali nějaké zkušenosti, tak aspoň se dostali na hřiště, kluci je tam pustili. A musíme hrát dál, no. Tak je 5 kol před náma. Proto máme ve svých rukách. Tak mu děkujeme. Taky.